Tak si urob tu, jako máš bitva, alebo to znáš po anglicky? No, mám to česky teďka. Nebo tak veľa bitva, máš tam náhodná bitva. No, mám. A A daj, chod celkom dole bojový výcvik. bojový výcvik mám na aktualizace. Tam klikneš na to a do zahájit. Aha, že to už jsem si včera udělal. A asi to ještě dám, ale aby se mi to potom rychle načitoval. No, tak já se tomu Pojedeme do zkusím bitvy. taky, přece jenom si to moc nepamatuju, to bádání. To robím vždy, každý den. Musím tak na Battlefieldě. A. Zapnu ten test range. Potom si trošku postřílám, zničím budovu s tankom a tak. A potom idem hrať. To Jo. sranda to je. Tak mi se to načítá. Já už to mám. Jo. Říkej, jak se Sister. ti tam daří. No, že mi to Tak mi se odpočítává. to taky načítá. 3, v bojovém výcviku. Zde se naučíte 3, ovládat 2, váš tank 1, a ničit 10 cisterny nepřátelská hatam. vozidla. Napravo od těba jsou 3 cisterny. Pěkně to vybuchne. Nižší grafika, ale dobře to Počkej, vyzerá. napravo. Nevidím. No, napravo šikmo. Namířte kameru na vojenské vozidlo vedle vašeho Jo, tanku. vidím. Pohybujte myší Si doleva a tady střel. doprava. Musím Pěšky sledujte zaměřit, tank, no jak se zaměraj to. pohybujete. Přesuňte se na Pozorně dotyčné toto místo. vozítko, pozorně toto vozítko a tu je municie. Bum do něj. Tři. Střílí? To dobré buchlo. Pohybujte se podél cesty. A bo Navrhněte tu čo zvolené máš pozici pozor pro tej vaše cesty, vozidlo. čas tu zničte auta, fakt do si tam všetky tu zničené. Jo. To nevadí, že tu zničíš vůbec. Tak jo. Počkej, Gratulujeme. ještě Naučili jste ty. se ovládat váš Hop. tank. Přesuňte se do palebné Tak pozice. myslím, že dneska budeš Zaměřte většinou čepele na mluvit ty. animapě v pravém dolním rohu obrazovky. Tak Přikryte ještě svoje dáme pozice tu šipkami. vycvikovku, tam ti Zvýšte ukážem rychlost věci výjezdu a nějaké. ovladatelnost vozidla. Jestli zobereme, ok, to má prestřelit, pohodě se s jednotkovým týrem, to je můj pancier. Jo. No, dobrý tank, sice je ještě byl základný, ale jsem ho včera koupil. Jo, tady se vlastně už bude střílet, výborně, OK. Jsme tady u té první střelecky. No, že já tam Cílíš jdeme, jsem to ještě zaměřte dobu levé hodiny. křídlo. Když míříte přímo na nepřátelské Já vozidlo, to tankujte dávám na blížší střelbu. automatiku, jen na něho nemířím. Zničte Pravím, dáš, nepřátelské vozidlo. klikněš na tank, ať ti Rozeznačte automaticky přesně měří. místo počkejte, To věř. než se prudce zaměřuje Jo, vaše to vím, střelbo. to mi tam taky Před včera každým říkali. střelem musíte počkat Teraz až jdem do k tomu druhého druhému. tanku. Tak, první zničený. Tak Gratulujeme, druhý hned zničili jste automatiku, první na něho dám vozidlo. střelím. No, Přesuňte se to se do palebné netrafilo. pozice. Dobře, já se Navrhněte spolehním zvolené na pozice seba. pravém dolním rohu obrazovky. Tak. Ale výhoda, že tady můžu A tak konečně s takými přejíždět logami stromy. se spolehovat na mě nedá. Kolik ti to teďka jede? Já to mám na 25, kam mi to jede? Mě to tu nepíše ani. Zničte V nepřátelské tom vozidlo. testovacím mi to Přesuňte se levé, nepíše. počkejte, než se kruh Chtěl jsem směřuje ty vaše fraps. ostří na cíl. No. Aha, tak. Mě to tu jde tak na 10 až 15. Jo. Jo, ono se to aspoň nějak dá, někdo nemůže hrát ani Minecraft. Přesuňte se do lepší palebné Nebo to můj pozice. kamarád, Vždy je těžší on prorazit prostě cíl, Minecraft než se nezapne. ježit. On tak Skyblock. Teraz tu na tu dělku idem střílet už. Jinak tam se dá dostat k tomu tanku, co střílíš na dělku. Tu jak máš na levé straně takovou budovu, za ňu prejdeš, tam jsou také osně, teda se Zvolené dá oblasti je prerazit. zaměřována. Jo. A Abyste tam se se stali může vhodným jít k cílem, tomu tanku. budete se muset v reálném boji To možná neustále také easter vyvíjet. egg, to Zapněte většina ovládací ani zařízení a nevě, zvolte nebo většina pozici lidí při toto ani zastavení nerobí. pohybu. Tak to je Zničte každýho nepřátelské věc. vozidlo, když se No pohybujete. tak čo, jsem se Cílíte mířením rozkvičíš. na cíl. Jo. Automatické zaměřování udělá O, vás jak jsem ho vítězem. trafil. Teraz tě Pojď. zastavím. Pojď, posledních 8% dám. No, Moje mašiny konečně. živení. Jdem dál. Dobrá práce. Zničili jste těžce pancéřované nepřátelské vozidlo. Oh, ty jste Přesuňte se do pancéřované. vyznačené pozice a objevte nepřítele. Jo, teďka budu střílet na Zničte tu dálku. poslední nepřátelský tank. Tak už Umístěte já jsem zvolená dostřelil. pozice nepřátelská vozidla 4 a za 4 dáváte jsem pozor. trafil. No. Tak já už tady jedu. Teďka tady se to křoví, jasně, chápu. Uchylíte se v křoví, abyste utajili svou Prstvy. pozici. Používejte křoví a rostlinstvo, aby se váš tank dal hůře odhalit. No, Všimněte stejně to si, bude sranda v že té nehybné bitvě. vozidla jsou méně No viditelná. veď, já teda založím tu Zvýšte výcvikovku, rychlost já tě zaměřování pozvem. cíle. Pro zastřelení Napravo ti to cíle zaměřuje vyskočí. se cíle na velkou Jo, vzdálenost. vidíš. Dám tam Zaměřte se na Himmelsdorf. zvolené pozice nepřátelského tanku, kde Aký dosáhnete mám dát obyčajný, alebo zimný Himmelsdorf? Aký chceš?
Vyber To je si. mi jedno, řekni, co je ty lepší, ty máš větší zkušenosti. Tak já dám ten zimný a dám streknutí a půjdeme hore na kopec. Na pozvánku doba trvání 15 minut bude stačit. Tak, pojď, když to dohra, že tě hned potom pozvem. Jo. Až na chvilku budu mít. Pojď, nabíjej, než se schová. Sakra. Tak, já se počkám, až vyjedou. Jak to, co bude, co to teďka bude, co to připravuješ, to je, budeme hrát proti sobě, nebo? No, tak proti sebe asi ne, obo. To skončilo teda hodně rychle. Ale já ti bo ukážem také věci, tu budeme my dva já. Jo. Tam půjdeme do pitky. Tak po 3% nabíjej, šup. A, zásah. Já jsem teda strafil tank, dal jsem 100 metrů. A za pohybu. Jsem čuměl, já mám ještě ten replay asi aj. Já to mám, ten replay. S jestrojkou, s ruským dělom něco trafit na viac jako 500 metrů, co jsem ti to tam poslal. Já mám to akceptovat. O, fast jsem ti tam napísal. Tak už se připojuju. Synchronizace vybavení a spotřebních doplňků. No si tu té jednotku máš, počkej, zoberu toho Hellcata. Ne, je z osmičku. Odešel. Tak, Hellcat, pojď. Načítaj se. Dobre. Kolik to má pancer? 12 to máš. Prestrelíš. Dobre. Počkej, co mám teďka udělat? No nic, já to pušťam. Jo. Načítaj a hore na kopec choď. Počkej, se to ještě načítá. Hej, uvidej mě. Míša 12 fighter. Ty budeš mít tak okolo 1000 bitík, no to už budeš v pohodě chápat a tak. Jo. No tak, myslím, že už to bylo taky větší zkušenosti. Tak War Thunder je skoro to jisté. No to ano. Já už to taky si docela dávám, no občas. Tak čeká se na hráče. Tak já jsem načítaný, tak se čeká na těba. No, já jsem teprve říkal ani ještě ve čtvrtině. No, teď si možná ve čtvrtině teprve. Tak první raz. Jo, už se mi to načítá, už jsem tu. Tak, bitva začne za 26 vteřin. 23, 22, 21, 20. 20. To jsem už hejbat nemůžu. No, ještě ne. Ostaň na městě, hej. Já jsem tady teďka na nějaký cestě v zatáčce. Si pozri sektor, jaký si kanula. Máš minimapku, si pozri u jedničky sektor. Jsem. U zóny jedničky. V pravým dolním rohu. Tak ostan tam, já tam k tebe přijdem. Jo. Abo choď hore na ten kopec, keď vieš, kde. Je to na E0. Ježiš, počkej, jo, to je takhle ještě. E, kde je Ečko? EF0. V tom hore. Nie k Valíke, presne na druhej strane od Valíky, oproti. Jo, ona je nula na druhej strane, jasne. Jo, tak jo, jestli tam trefím, tak tam zajedu. Skúsim teda. Tady sa dá projeť? Dá sa projeť. Tak ja už budem hore na kopci o chvíľu. Jo. Ti ukážem také veci, čo aj na tých prvých tieroch dosť pomôžu. Kaďky. Ečko, už sem. Pravděpodobně, teď jsem mezi Gčkem a Háčkem. Musím jít furt rovně, snad se tam nějak potkáme. Pěkný. No, už tě vidím, jsem za tebou. Pach. No, zastav. A strel mi do spodku. Strel do spodku, hej. Vidíš, prestrel si. 95%. A strel teraz do toho předního zase. Odrazila se. No. Daj do toho předního platu, prostě tam když jsem má prestrel vtedy, tak teraz strel. Počkej. No. Můžu? No, do toho předního, kde jsi. 90%. Když jsem strafil. Ale ty jsi má trafil do toho. Strel do stredku cca toho horného platu. No ešte raz už to dinga. No. I teraz napríklad, teraz mi strel do boku.
Do boku, jako do předu zase? No, do boku. A jo. Do pásu, jako keby. Užíš mě, dáš damage. Jasně. Toto tu je uhovanie a sidescraping je, to musím asi obudovu ukázať. Počkaj, to pojď tu někde. Tak kudy? Veď. To tu ukážem, ty ostan tu, tu choď ty. Tu se postav. OK, počkej, jestli se nějak rozhýbá myš, to ne. Ticho tam k tomu stažiaru, tuto maličkému, tam. Kam? Tu. Jo. No víš, toto tu je sidescrape, že prostě já si takto tu vykuknem a ty prostě ma neprestrelíš. Jo. Do toho boku. A tak se to robí, vykukneš, strelíš a zajdeš a... Je dobře ty. To je ľahké. Ti svadím pas. Ne, nehyb sa. Počkaj, ti idem shodiť pas. Aj, čakaj. Dúfam, že ti nezabijem. Ha, máš dole pas. Bum. Bum. Ideme si skočiť. Počkaj, idem tuto. Aj, môžu sa zatím hejbať. Dufat. Dobrý. Já jsem skoro zdechl. No, 59%, vidím. Tak teda čelám skákat nebudu. Já mám říkat 33 ze 105. No, já jsem tu na takom tom. Já jsem tu raz skočil a mě tu neviděli najít. Až potom, když šlo kolo, no, tak ma našli. Jo. Byť padnul tady okraj, vidíš ma? Vidím, jak tam seš v tom křoví. Já teraz jdem tu, dole. Aha, stromček. Uhu. 21% ty oba. Tyvo, já jsem si zničil nabíjača. No. Nabíjám teraz dlhšie. To je to ten tank nabíjí, či otáča vežu pol roka. Tak já jdu tak za tebou, nečekni. Počkaj, já tě zabijem. Ne? No. Nebudem si opravovat nabíjača. Si neoplatí. Víš, ještě ma vidíš na minu, teraz mě nevidíš. A vidíš moje poslední spod na minimape? Nevidím. Čo. Nevidím. Já už tě vidím. No ale... Tady jsem se spawnul předtím. Teda si daj to, SC, nastavení. Počkej. Nastavení mám. No a... počkej. Kde to je? Že by tu? Já to budem tu někde. Grafika? Ne, obecně daj. Já mám obecný. A tam máš napravo, dole no nie celkom dole, tam máš zapnout rozšírené funkce minimapy. No, tak mám dá vždy. Hej, daj vždy. Vždy, použít, mám to. Teraz by můj poslední spot. Takže ty tu stoj a já idem tu iba za budovu. Vidím, že se pohybuješ. No ale ty tam ostaneš ještě teraz. Já se ti za chvíľu zmizním z minimapy a budeš vidět iba můj to posledný, kde jsem byl. No, teď jim poslední, kde zbyl, teď se z druhou hrničku změnil na kolečko. No, a vidíš, já tě vidím, že jsem byl poslední na J9. A já bych no. Mohl být na G8 cca. Počkej, mě to světí slunko do monitora rovno. OK. Teď střížím do nějakých hradeb. Tak, kde Kyr si zatahuje? Za Kyr si zapahuje? Co si máš tady? Vybere. Dobré. No, tak tak. No veď, já mám okno hneď vedľa seba. Iba to se mi stačí postavit a můžem si ho zatiahnuť. Tak jo. Tak můžu ještě za tebou? Hej. Tak já jedu. Kuk. Míša Fighter. Ještě ti jednu věc ukážem. A tam to si zoberem jiný tank. Já počkej, tím to seklo. A dobrý. Co ti teraz dal do garáže. To no. Tu ignoruj. Ty ostaň v tom, já si zoberem iba. Co si zoberem i S3 nebo 8. Zoberem je ze smíčku. Ještě jednu věc ti ukážem. Co? Nastavování, jo dobrý, už to jede.
Jo, to je šílená hra, to než se naučím. No tak mě to těž to trvalo. Tak, uvidíme. Měl jsem načítaný. Tak Garaš tomu pomáhá. A tak je to tak, já tím načítá. Celá tmavá, já ti potom pošlem. Je celá tmavá, iba po těbo jsou také popraskané kamene, skoro na cesto. To máme, potom se to rychlejší načítává. No. Tak uvidíme, já jsem furt zatím ještě mám tu někde těch pár procent teprve, ještě to ani neposkočilo. Jo, to je čtvrtina. A my ti to někdy za čtvrtiny skočí až na full a potom se ti to načítá. A jsem tu, bitva začne za 20 vteřin. Choď zase na kope, zase to budeme čtvrtat jako zdolkši. Teď jsem v sektoru K 8 nebo 9, něco mezi tím, spíš jsem, 9 je blízko. Já jsem až B9. Ty jak to? Já se budem čtvrtat, ty vole. Jinak, když dáš enter, tak máš chat a s tabom si prepínáš, že tam se ti týmu všem a keď si v chatě. Jo. Yeah. Keď si v chatě, no tak můžeš písat do chaty. Takže se ho přepíná? Enter a tap. Tam ti to skáče při tom, že všem týmu. Teraz to vidím já, teraz keď to napíšeš iba týmu, no tak to vidí iba tvoj tým. Já však to ještě nějaké War Thunder, to ale tak vysvětlá, nemusíš to ještě, tak vybej úplně nejsem. Tak to tam ještě to chatě. Takže iba tam maximálně může být traja, to prostě vždy v každý bitke budeme potom spolu. Jo, tak jo. Bo se dají od počty a to prostě to například klany robí, že se dají tak do 10 čiet a potom odpočítají a všetci naraz tlačí a kdy jich to spojí všetkých dohromady. Ty jo. Tak kdo se dáme sraz? Ha? Kdo se dáme sraz, je 0 nebo? No já jdem hore na kopec, už tu budeme chvíli. Tak je, tu mám moje střelat zo zadu, tu mám neprestrelat nikde. Možná tak do Vix, Vix pod vyskúšame, čo ma preskapáli, že o to nevím. To má tak 50. Kde to sem, jo, tady jsem, tady už to znám, tady už to znám. Na té minimapě se dá dobře řadit, jinak veľa backspaceu máš ten mekčen, si zväčšuješ, o tom percentom zmenšuješ. Jo. Poď, strel mi hore na veži, vidíš tie také poklopy hore vidím. Na veži. Tak strel ma tam. Počkej, tak já jsem si malinko dál, aby mě tam vyletělo. Že na poklopy, jo? Mhm. Já, nemohl by si propojit. Ten druhý daj. Ten napravo od teba. Na ne prepálíš. Poďme strelať zo zadu. OK. To mi neurobíš nič. Daj to do spodku toho zadku, ako je keby ten rozseknutý pás dole. Jo. Pod držkami. No, a vyskúšaj do pásu, či mi do pásu. Aspoň poškodíš. To bude bolet, co by ho zval. A to zkusíme takhle. Do zadu do věže daj. Do věže? Do zadu. To nedržalo. Ne. No takže s tou jestrojkou se dá těž to jisté, čo jsem ukázal vtedy, lenže tu, vidíš, tu má vpravdu taký zobek, jak keby. Uh-huh. No a to keď se tak natočíš, no, tak potom se ti to vyrovná. Takže je to ľahšie prestřelitelné. Takže musíš být rovno a tak to skoro robiť. Keď máš IS 8 to má tak, IS 3 a IS 7. A ešte potom čínske 110 a VZ-to 9 nové. Ja tak. Že tak, čo majú tú špičku, no to tak sa oplatí robiť. Lebo takto. Tak sa proste kýveš. Tak. Tak, no stejne. No a potom ešte jedna vec. Sú už hodie do tých nižších týrov. Čo má už taký pancer, že keď tak je tank, že ide dole z kopca a ty si nad ním, no tak ten horný plat je rovný, takže ho ľahšie prestrelíš. Napríklad Tiger 2, ten má rovný plat horný, ale keď ty si nad ním, no tak ho má potom rovný rovno k tebe, takže to môžeš môj skúšať zabiť. No. Ja sa ťa iba dotnem a už. A neubíráš mi zatím. No střídaj si. Hej, zakrání.
Dum, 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 dum. Sekír. Co Čo jsme si chceš? řekli? Pojďme začat to video. Já otočím celou dobu. Hej? Svině. Tak si já si mohl, protože bychom začali normálně. Taky malý tančky oproti tomuto. A to si ještě neviděl Mauza. Co to je za hovado? Běž. Jo, vím. Jdeme hrát na Pepička, babičku. Já jsem babička, ty jsi Pepiček, běhaj. Ne. Táhni taky. No tak ty mi počkej, uvidíš. Počkej, já tě ti oplatím někdy. Až, třeba budeš, až já tě třeba budu zase učit War Thunder, tak tady to ti oplatím, no počkej. Hej, jsi si jistý? Já War Thunder hrajem, já ho vím hrát. No co ale, až budeme hrát proti sobě, tak říkal jsi, že se ho někde rok nehrál. A já to hraju teďka skoro každý den. Asi poslední dva měsíce, že jako už ty soube docela zvládám, tak počkej. Ale já letadla nehrám, já hrám mimo tanky. To je jedno, tak já ti rovním tím, chci zahrát taky někdy letadla. A narazím, narazím. No a? Toto tu už nie je také ľahké ovládat, ty máš ľahký, ten je mám ťažký. Toto tu má cez 50 tón, toto tvoje nemá ani 5. No. To asi jo, zase. Ale to je tie IS-3 a tieto ruské heavy tanky, to sú skoro ono stredné, lebo to sú rýchle. Dosť, veď ja idem teraz 30. A to tu nemám top motor ani top pasy. Možno 35. Čeho? Kamaha. Ne? Ja nebudem streliť, lebo ten náboj starý 1000. Možno hečko po tebe vystrelím. Height explosive. Jak by som po tebe hodil granát. Ha, semafor. Ha, semafor není. Ne, tam semafor. No tam bol. No, já vím, že tam bylo. Je vedle teba vystrelím, hej, či ti to dá damage. Ne? Nedalo. Neříkal jsi, že ty granáty stojí 1000? No, já strám hečka, kde se já menej. Tam by som nechodil. Toto je slepé. Škoda. Dostan se odtěl. OK. Odtoč ma. No tak to ne. Je taky malé děličko. Ale to moje dělo je větší jak tvoj tank. Hej. Jaký neštříně. Daj si stoč. O, ty jsi mi poškodil pás, neverím. Strelaj mi do pásu vždy. Či mi ho shodíš. Je vidím tvoj tank. Velmi ťažký. Já tě pustím. Pojď k té vajke. K jaký vajkta? No, k té bělej. Bé, jinak nevidím. Tam se dá vajst, tam se dá vajst. Tam. Kam jdeš? Nevím, či za tam vojdem, kámo. Tak ho zkus. No, já tam ani nevidím. Ty tam ani nevyjdeš. No, chod tam ty. Jo, ale ty mě tam odstřelíš, viď? Ne, já ti chcem ještě. No chodí, já tě potlačím, ale tak pomáhaj. Ne, tak... Hej, ty seš... No tak, já tě tam chcem natlačit. No tak... Ale znáš, nepřevracej, kurňa. Aha, ti tam strel, budeš tam mít party. Ne. Už mám i VAPčka. Jo, však jo, tyjo. Ve 62, 50, viď? No dobré, pojď. Už mám i VAPčka, už nic střílím. Kolko to dává damage to 530. Pojď, jdeme. Já už aha, prejdeme autíčko a budu zastrout to auto. OK, tak čekej. Zamířit, připravit, zamířit. Veděj za jazdy to vypadá. Wow, zásah. Aha, já jsem Gogo, telefonná budka. Pozri. A jo. Si robím selfie. Selfie. Jinak jo, zásah. Sa... Hej, tak to je dobrý, že to odstřelovat ty auta, hej, tak mě baví. Aha. Jinak tu bude Havok engine, takže keď pojdeš cez, například tam vidíš ty poty. Poty, jo vidím poty. No tak ty se nebudou on tak dáko rozpadat, on mě na části se rozhodnačí. Jo, já je zkusím rozstřelit. Nic. Oni jdu.
Oni jsou za mapou. Víš, to je taká červená čiara. Já vidím. A oni jdou mě zničit. Vidíš, už a mě tady již... na ty nejsou za čáru. No, bo tam už je konec mapy. A jdou rozstřelit, jdou rozstřelit, já jsem rozstřelil ten krajní. Pozri, ještě takto se dá jíst. Trošku za čáru, ale se už nepohněm. Vagon? Zastřel té cisterny tam. Jo, cisterny, haha, tak to si užiju. Nevím, či pojedu, keď jsou za to čiarou. Tak, no, zkoušíme, zkusím tu krajní hnedka. Jdu. Oh. Tak teďka ty. Ty máš, ne. Větší, ty máš větší ráži, tak teďka ty. No, je, no to je dobré, 1000 kreditů obetujem. Ah, já myslím, že to udělá větší explozi. Tak. Tam jsou potom další ještě. Co tady ty, ty bys šli taky? No zase iba tak zničí. Aha. A stačí iba tady na burať, aha. Tak to radši vyskovat nebudu. Ty vole. Vidím. Ale ne, ale jdu. Vyzkouším z boku. A já jsem vidíš, je zničený. Ukáž. Pozri, ještě raz to dám. Tak já se musím počkat, pořádně rozběhnout. No, když jsi za toho střelil, tak ten je to tu hned. Napravo od těba, či nadávo. Vidím. Tak nevím, vtedy jsem ho zničil. Keď bude havu. Já jsem ho prostřelil, what the f... Jak to je to prostřelil ten vagon? Asi si střelil pod. A to máš další cisterny. No, cisterny, vypak. Je tu jsou. Zasa. Tak tu. Aha, já jsem mu... Já jsem tady nabural, ona tak práskla a on nebuchla. Viděl jsem to. Aha, tu. Mám to natoč... Hele, lokomotiva, tak to si vychutnám. Aha. Ty nic neurobíš asi. A, už je zničená i tender. Aha, to víš, co to vyhujatko. A blaječka, jde odstřelit vajka? Ne. A, vyzkoušet jsem to musel. Vidíš, tu je to. Pojď se k tým potom pozrieť. No, jedu. Pozri, tak iba malé častice, vidíš, ne? Jak padají. Ja, vidím. Potom se to bude celé rozpadať pěkně. Aha, máš tu jeho cisternu, tak ju znič. Tak. Tak jo. Když to by se nechce. No tak já bych som rád, ale... Také drahé naboje. A, to jsou naboje. Je to naboje, naboje. Nekapuj. O, to pekne buchlo. O, ohýnek. Vlastík plamínek. Smrdí jako ohýnek. Tu je taká baza. Počkej, já se... Spálně. Já se teďka zkusím orientaci v mapě. Vidíš? To co se děje? Znič. A, to zničil jsem to, sice nevím, co to bylo, pojď, tam jsou další cisterny. Tak se je zničil, a teďka... No, já si teďka chci zkusit orientaci v mapě. Tak si dojet na jedno určité místo. Tak pojď na městě. OK. To je, asi si věř představit je. Jo. Prostředem si, o, tady bych mohl projet. Lampa, co se snažíš, přejdu lampu? No, spadně. Jak spadne? A mi to nic neubralo, tak to je dobrý, to se mi líbí. Tak, aha, strom, prejdeme. Hm, je to odstřelit? To se snažíš to odstřelit. Pum. Poslední spod byl na C3 si byl. Pojď na to na městě. Aha, lampa. Jedu na náměstí. Sice jako umečí obklikou, ale jedu. Kolik na Facebooku to jedu? Tyjo, ta mapa je vůbec úplně nepřesná. Na Pesci Fire 1v1. Vedle? Co? Ale já si zberám jednu z komity. Jo, trefil jsem kostel, nebo co to bylo? Hm? Auto. Aha, stromček. A lavičky pod ním. Už není auto. Tak už nebudu. A tu nebude stromček, lavička a koš. Tak jsem na městě. A ty to stále nesi. Jedu, už se blížím z jedné z těch postranních uliček. Vidím před sebou fontánu, nebo co to je, nebo kašlu. Aha, tu je fontána nějaká zničená. Vidím, jsem tu. A tu jsi, jsem vedle tebe. Čo stříláš? Si to na těba auto jim. Zkus ničit ten velký strom, co, je, co si kapre u koko. Čo? Zkus ničit tady ten strom. OK. Oooo. Zakryl takový dřevorubec. Nějako v Fort Andry, kde ty stromy tam životě skoro ani mi do vzduchu. No.
A když letíš letadlem, tak je zničí. A tak stejně. Tanga letadlo. Dokola to budeme chodit. Sama ten přátel nezíská, sama ten přátel nezíská. To je jednotkou přítele nezískáš. To je jedno. To je já říkám. Tam. Já to říkám takhle. Tě strahujem. Už tam táčíme 30 minut, Zeky. Čo? No, mám tady na stopkách 30 minut. Vlastník pamínek. Smrdí jako kopá hovínek. Ne, Zeky, Zeky táhni. No. Mucha, a nemám pasti. Jebo tak jemně. Čo, ty nějako zomlíráš? Ne, asi. A teraz jdem tlačit. Tak jdem no. Prvou bitku dať. No tak jako... Čekej. Zpět do garáže, escape. Albo si dáme ještě jedna V1. Já si zoberám jednotku. Aby si... Dáme bitvu, zkusíme, ne? Ke konci. Tak jdeme bitku, albo ještě to jedna V1. Bitvu teďka ne, dáme. Tak dobré, tak... Já si dám... Tak je... Ono, založím chatu, tě pozvím. Ok, mě se zatím načítá. Jsem tě pozval. Náboje se mi automaticky doplněj, ne? Tam si to můžeš zaškrtnout, si klikni na ty náboje a tam si to daj. Kde jsou náboje? No dole. Počkej, zavřít? Kde dole? Taky jsem je, co tu dej, za to piči. Je tu. Hovno. Můžete každý čut. Tam je, tam máš grůdě na stole, to co robíš? Jaké automatické doplnění? Septu. Kolik mám peněz? Peněz? Nebo to tohle ne, takhle. Ale. Co to děje? Co se to tady děje? Jestli to, já nevidím myš, kde je myš? Jo, tady je myš. No, si to primu. Počkej. Počkej, co jsme to chcel za ty jednotkové týry hrať? Počkej, kde to je? Já to nevidím, kde to bylo? No, tam si dají napravo dole. Napravo dole? Je tady to je. Pozvánka do chaty, akceptovat. Které jsem tu já chcel hrať? Da, mám dál připraven? No, vybr si tank, daj si připraven. A počkej, nevím, tank, tak. A co jsem třeba tady ten. Takže bych se ale mě se ty mediumka nechci hrát. A dám připraven. Hej, já budem hrát ty BTčka, tu a 20, si potom preexpím. Takže si koupím jednotku za 0 kreditů. A standardnou municiu. Kolik má to stálo? Nic. Kolik jsem zaplatil za 4000 kreditů za tu JS8. A dvojku si koupím už rovno. To začal jednotku iba. Tak MS1, četa a medium jednotku. Tam ty ostatné ani... Vieš čo, zober si MS jednotku. A to si dělá jak? No dáš, no to připraven dáš. Že nepřipraven a si vybereš druhý. Jo. Nepřipraven. Tak který dáme? Který si... A MS1 zober. To je taky malý. MS1. Počkej, já si tam dám nějaké to. Já si to už dám do full. Mám MS1-ku a dávám připraven. Já si tu koupím, ano, všetko. Už to bude mít do full. Takže taky pamatuj, u mě, ale hrát si na hrdinu, jo? Dobré. Tak automaticky si tam dám špatrobáky. A ne, fakt. Dobře. Když mapu poznáš, tak mi řekni, kde jsou třeba různý dobrý místa na schování a to. Tak ti bude chodit za mnou, jako zvonček. Já. Tak. Ultra Skiver SK. Ano. Opas. Já 34 minut, tak to dáme ještě tu bitu. Počkej, můžu zavřít tu chatu, to je okýnko? No, to nechaj tak, to nezatváraj. Okay. Malinouka. Malinouka. Mně se to zaseklo. Je dobrý nahrávání rozhraní, ale mám 8 minut. Jej těch je. Ne.
Ne. Počal. Rodžia. No, aspoň, že jsme ve stejným jako týmu. No, Jo. zelených nestrieľaj, jasné. Iba Ale červených. to nedošlo. No, hona by. Já jsem Ale. načítaný. Jo, já ještě ne. Jo, fas. Ještě nenačetl, ještě tak čekej někde tam, snad se spawneme někde poblíž. No, ty ma uvidíš, kde jsem. No, veď my jsme vedle seba všetci. Ještě nejsi načítaný. No, už se bitka začala. My se to ještě nenačetl, jsem teprve ve čtvrtí. To je nahrávání. Bez nahrávání to bude v pohodě. Tak to možná, ale. Tohle je to první, ty své první pocity z toho chci být, vyložený. No, first feeling. No, nějak tak. Já tu jdem do takého pěkného městečka. Čekaj, Zekiro. Aby veď to má Já pak za najít. tebou nepojedu přes půlku mapy. No tak to je pár metrů. Ještě noho, tak ano, střelaj po mně ještě. On ma zabije. Ne. On ma střeluju. Ne. Náš. Náš ještě ke všemu. Ty piko. No, teď mi to řekl kompletně, že to ani neodpovídá. Už načítaný. Jo. Jo, už jsem tu. Kaj jsi? Tu. Já tě nevidím. Stále tě nevidím. A ty máš slabé radio. Chodí na H1. No, počkej, háčko, já to tomu nemůžu orientovat. Aha, jedna, ty je to zase nějak daleko, prý pár metrů. Jak vůbec Tak já víš, co je na daleko, druhou chod na stranu? anulku. Na druhou stranu ještě. Jedu, no to je vůbec výborný. Počkej, dáme už je čára. Prostě chod na H1. No, okej. Já jdu Jedu do tam. toho kryčku. Nech tu budem trošku Zkusím tě smejtit. sledovat. Já jsem na H1, na dvojky, na prvom. Já si určitě tě viděl, aspoň bych nemusel se furt koukat do té mapy. No, už jsem na F-ku. A útor skrý, už tě vidím 65%. Bacha za kýry, jestli umřeš. No veď to má tento tu tra... Aha, čo robí ten debil? Ten Retardovaný? týr. Poď do něho Ty jsi hodil střílet. do vody, ne? Poď do něho střílet debila jedného, No a odstřelí retardovaný. mě ještě sám, viď. No a čo? Bacha, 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 bacha. Tam jede. ULI 15. 21% zkusím Zabij ho. ho. A už je KO. Zabij toho tu vedle mě. Proč? Zabij ho. Zabij ho prostě, on ma zabije. Okej. Tak ho to musím urobit já. Tak já jsem nestíhal podle mě zamířit. No dobrý, dostal jsem ban. Spojenec Ultraskiller zničil spojence. Ano, ovo to byl retard. Počkej, Mondo. jak jako ban to... Jste? Počkej. Budeme na hodinu ban. Na hodinu? Ale Ne, bacha tam. máme Ne, ještě křížíš jeden. sem. Máme ještě jeden účet, tak a tam mám jednotky, takže tam můžeme hrát. Jo, 74%, jednou jsem trefil. Ale teď jsem ho netrefil. Tak je jedino ten druhý účet a... No, hoď Kuban, to je v pohodě. Teď mě zmizel za kopcem, tak mám tam jet nebo mám radši vyčkávat? Kemper. Radši stojí. Ok, tak já se začnu zpátky. A tam je, pojď sem šmejde. Ne! Jedeme na ten druhý. Ne, on po mně střílí, ne. Kdyby si ho zabil, tak by som baně dostal. No, dostal by jsem ho já. Ne, nedostal. Proč ne? Lebo keď ho střelil už trikrát, tak už potom dostaneš. Kdyby si ho střelil iba raz. Tak já tu mám jednotkové tyry, takže to je dobré. Ty piko. Někdo je na naší základně? Ne. Ne, toč, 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 toč. Zkusím tam vystřelit na slepo, asi vedle. Počkat. Jak je jenom 5 a 12, to není fér. No, ještě tady po mně někdo střílí. Hej, tohle, kde jste? Já nevidím. Já tě to, že si tě přidám. Potom mi to potvrď, když skončí ta bitka. Okej. Hej, to není dobrý. Prostě ten ale Jo, tak ten tamhle má je ten strel. hajzl, počkej. On má strel jen kvůli tomu, že jsem do něho buchol. To je prostě logika. Pojď, ještě jednou, pojď, přebíjej. Ne!
konec. Tak já to jdu akceptovat. Jak tak se odpojím? Jo, zpět do garáže. Já zoberám ten T1 Cunningham, to je OPčko. Čekej. Mě se tady načítá. Čekaj. 15. Trošku vám. Takže toto dělo chcem. Akceptovat, mám to. Dobre, ja založím chatu. To sa volám trošku inak. No, idem sa. Edwin Wolf. Akceptovať, keď si vezmu tank, aj ten sa im moc nevidel. Zober si tú jednotku. Čo si mal vtedy v tom switchnom a ja si uberiem. Som hraj. Ja ten Cunningham. Ja skúsim tady ten Vickers. Čo hraje? Aha. Ja skúsim. Ja som ti radil toho Lightra, ktorá tá jednotku MS jednotku. Bo ty Rusi, Nemci a Američani sú najlepší. A tak to je na tebe. Jo, však tady to je. Tak jo. Ja už neviem strieľať do vlastne. Proč máš na konci? Sk. Aha, kampanie. Taková dobrý první bitva, dal jsem dva zásahy, jednomu jsem ubral z někde z 90 na 43, takže to bylo dobrý, to byl dobrý zásah. Však to vidíš tak na videu. Vojkové týry jsou proti nám. No. No tak jak jsem tu děličku mě prostě, a T18 ještě k tomu. Tak T18 to je zlo, to nejde prepálit, more, skoro vůbec zpredu. Já musím jít na blízko, ty sniper, ty choď. Vidíš ten, kde jsi? Já ještě nejsem. No. Já ještě nejsem. Taký klid. Potom pre tebou je taký dom a vedľa neho je krík. Tak tam chodí snipy to. Ja musím ísť dopredu, úplne s týmto dielom na dielku nič netrafím. Bolo to ako samopár. No tak budeš si to brávniš, víš, že s tým nic netrafíš. A jsem tu. Takže jakže jsi to říkal, před mnou je baráček. Ano, na... Ano, tak tomu sa natrpali všetci, už tam nechodí. Jo. Aha, už pomíš. Už tam jedou, no už to vidím, jsou tady tři. A čtvrtý už tam jede. A Zekir, ty už to zase dostal? Ne, já jsem skočil tam z takého kopčeka, jsem to předtím. Ale nic, tak já tam jedu mezi ně. Já se tady schovám do tohohle křoviska. Jeď, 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 jeď. Pojď tanku, pojď, jeď, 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 to dám, to dám. Hej, já jsem tam. Hej, jak teďka mám poměrně úplně dobrou pozici, si myslím. Tak tady se hoši bude pěkně snipit. Já vidím Zekira pode mnou. Kde jsou nepřátelé, já nevidím. Tam je jedna ta jednička, to jsi asi ty. Ten oranžový, kde jsou? Je tam je někdo. No, toho, to je vlajkovitý. Jo, to je nepřátelská vlajka. Tam byl teďka jeden, ten je zničený a já mám dvě FPSka. Hm. Já bych se měl malinko potom upravit tu grafiku, že mě to teďka docela skáču FPS. Já to mám na nižší, já jsem spokojený. Ej, tam jsou dva, já je tam vůbec nevidím v tom. Já jsem tu teraz jiného trošku. Čo má 40%. Je, že to mám nastavené ty one. Já si to tak jednu poslat. Že mají být. Aha, tam je jeden nahoře. Ne, on se střílí, on se střílí. A už ho tam zničil, tam je jeden. Aha, já jsem mrtvý. Tak ještě ne, ještě ne, ještě ne, ještě ne. Dobré, co to je? Ej, tak teď jsem to mrtě minul. Sakra, nikdy je stěnu vystřeli prostě. Dvojkový tyr tu po mně ještě osrab jeden. A teda jsem mrtvý. Tam je jeden, nahoře. Prostě dvojkové tyry to hodí. To je blbost. My jsme byli jediné jednotkové tyry. Přebíjej! Hej, já prostě nikde nestihnu vystřelit. Se to vždycky sekne. Minu. No, ten se teďka odpojil pro jistotu. No, se neodpojil, on se jeba despawnul. Jak jsem ho despawnul, když jsem ho měl zaměřovači. Či nie despotnú. Tam je teďka jeden, ja ho vidím. Ty keď aj tank nevidíš, tak tam strieľaj, ale on tam je. On ty ho proste nevidíš. To je spotting systém. Ježiš, to sú cheaty na mne zase tady to. Viem, že Aika nejde byl, že jo? Niekde tam je tuším. On už je mrtvý, lebo nešiel dole. Aha. Ja tak bol tam ten. A tam idú na ľavu. Dvaja, chod tam. Lebo chod. Ja mám teďka. Už po teba strieľajú. Jo. Cúvni. Couvám, couvám, couvám. Jo, tam je jeden. Na levo ode mě. Tam je jich dost, to tam mě chatilo. A je to dobrý, je to 6 proti 2, je to dobrý. Nebo co jsou to nahoře ty body? A tam je, tam je na levo. Levo? No to je, kolko je.
U nich mrtvých a u nás jsou traje a u nich jsou šesti. Já ty jednotkové tedy velmi to nevím, bo to se nejde to spoláhnout, pancer tu nemá. Já jdu malinko do té levé strany, tady se nic skoro neděje. Tak to mapa je o snajpení. No já jsem mohl ratat ta dělo, no tak to se nedalo. Pojeď, pojeď, pojeď. Jedem šup. Kupředu. Toto je jediný střední tank na jednotkovém týre. A ten střední tank je, víš na čo je střední tank? Na bočný obchvat, že prostě přijde z boku a takového rozstřežu. Tak toto tu je rychle jak moje prdel. Moje střední tanky jsou... Tam je jeden se 40%, to jsem si rád trefil, no, tak ten je KO už, že jo. Kurňa fix, ale nikdy nestihnu prostě zareagovat. A tam je jeden se 100%, toho bych mohl zkusit. To je ta jednotka. Bacha na něho. Jak jako jednotka? Co to znamená? Jednotka vytvír to je. A ta jednotka je nazvat jedna kaninkem. Aha, tam jsou, na druhé straně. Jich tam je jak nasrat. Aha, jo, vidím, tak počkej, tady teďka možná... Tak ho dokáže zaměřit. Ono se zabili. No, ty pika, nikdy prostě nestihnu. Ono tady to je taky rychlý jak rada. Moje ráda, pozeraj na minimap. No tak jsem aspoň střežil. Obo si můj řemkom vypnuť. A jo, ne, tak vlastně minimap. No tak jako já jsem si teďka vůbec ne... Já jsem teďka odvázaný z té hry, já jsem si prostě vůbec nevšimnul, že tady je minimapa. No tak ta minimapa je nejhlavnější, aby si se dokázal orientovat, tak tu bude jeden. A hned ten už je mrtvý. A hned počkej. Tamhle vzadu teďka. Ten... Tamhle někdo je vzadu prostě. A já je tam nevidím. Tu někdy pod těbo je jeden. Ne, pod těbo je jeden tu, na dvě cestě. Jo, vidím to, ale nevidím ho. No tak se tam pozri. Ale tak iba nakukni a hned zales. Ale chod tam zleva toho kamene. Zleva kamene? OK. Chod tam k tomu kameni, čo je teraz za tebou. Presne za tebou, čo je kebeš cúvať. No. Chod na tú ľavú stranu. Počkej na levo. No vykúkni. Tak a cúvaj. Ešte cúvaj. Ten je zničený, ten jeden. Tady pode mnou. No ešte. To si je dobrú muhu. A tak. Tak to. Tady je hodně pode mnou zničený. Tady jsou asi čtyři pode mnou zničený přímo. No jeden tu je mezi nimi. Já si musím nastavit je. Značky, lebo to je hrozné. Počkej, je vlastně... Ne, co mi to seklo. Teď jsem ale svetil dolů, jak se mi to seklo do háje. Ne, chlapče, to tady děláš, jeď. Jeď. No, šikovnej, pochopil to. Ne, ty vole, on tady se proti mně prostě rozjede, chápeš to? Tak jsem si to nastavil, tak jako to chce mít. Za tebou je. Tu je na... Ne, na co prostě? A to je 18, že zabije. Tak daj SC zpět do garáže. Počkej, já se teďka dívám, jak teda tam ten dopadne, že to byl ta nějaký kemper tady, že jo. A ještě si nastal ono, značky nějaké. Aby si to mal lepšie, aby to bylo také prehľadnější, alebo ty percentá jsou také na nič. Úplně nik se nevěřil, vím to, od 18% může být například od HP od 100 do 150 to prostě. Když to máš podrobnější, že například máš 120 HP, no tak vězí to znamená. Zpět do garáže. Ano, chci opustit. No a daj SC, nastavení. Počkej, jestli mi to načítá. A nemusíš pomalu. Klikni vedle tej chaty, hej, nie na tu chatu, ale klikni ako keby na garáž, on tak random. Na garáž? Lebo vedľa tej chaty proste, daj SC. Aby sa ti tam zobrazilo nastavenie. Nastavení, no. A daj si celkom posledné značky. Počkej. Značky, jo, tady značky nahoře. No a zapni tie zaškrtovatka, si daj nepřetel, a zaškrtovatka všetko zapni. Jako to normální. Čo? Normální, jakoby ten vrchní. No tak si značky a tam máš normální. No a tam toto všetko. No mám. A potom vyjde z vozidla, si klikni a daj HP zbývá o meno celkem. Mám.
No teraz to urob u spojencov, aj u zničených. Tu máš tam hore, ešte. Jo. Spojenci, takže... Máš také prehľadnejšie potom. Jo, dík. Bývá celkem. A zničení. Tak ukončíme to, alebo ešte dáme jednu. Počkej, použít. Co jsi říkal? Do třetice všechno dobré, či ukončíme to? Tak ukončíme video a já se ještě zahraju jednu bitvu, ne? Ok. Tak lidi, jak my se s vámi pro dnešek loučíme, viděli jste, jak Zekir učí Gora World of Tanks. No tak jak já si myslím, že to chvilku bude trvat, než se do toho točku dostanu. Tak to každému. A my se s vámi pro dnešek loučíme, děkuji vám za sklídnutí a zase někdy. Ahoj. Čus.